flat disk. Pinkej s ním, házej s ním. Možnosti jsou nekonečné. Zkoušej triky, prověř svůj postřeh a taky rychlost. Flat disk, zábava pro všechny. Pinkej doma i venku, s kamarády i s rodinou. Ať si holka nebo kluk, flat disk tě určitě chytne. Pinkej, chytej nebo házej. Flat disk prostě nezná hranice.